Teda, tak já pozvu Lenku, protože Lenka text, který teď zpívala, napsala. A napsala jich daleko víc. Zazní možná jedna, dvě, já teď nevím. Ale rozhodně je to člověk, který je velmi romantický a píše nádherné texty. A když vám řeknu, že s náma hraje dlouho, nebudu jmenovat roky, tak jsme tomu rádi, protože tvář žadovějáku právě dělají tyto dvě dámy, ty ženy. Lenka Králová, Olinka Barišičová. Na ní dojde, nebojte se. Na ní dojde. Takže teď podívám se, jo. Přátelé, teď máme na pultě, a to je ten problém, chlapský problém. O čem zpíváme? Zpíváme samozřejmě o lásce, to pořád. Zpíváme o víně, o pivě. A chodíme do hospody. A to je ten problém. Chlapi, kdo doma nemáte problém, zas jdeš do hospody. Zasmrdíš hospodu. Co tam proba furt vykládáte? To ženská nepochopí. Já řeknu takový příklad. Sedí u těch chlapi, těch příběhů je hodně. Sedí u čtyři chlapi nebo tří u stolu a říká, člověče, co jsi tak smutný? Ale člověče, já nevím, ta moje je nějaká divná v poslední době. Takový nápad je takový, no pořád se domlouváme. Představ si, třeba jo, teď úplně zblázněná do těch slev, pořád nás masírují, kolik procent dole a tak. Naraz ona koupila 100 hlaviček vinohradu a my nemáme metr zemí. Já říkám, proboha, co blázníš, co s tím budeme dělat? Když je to jenom za 50%. Ten druhý říká, ty jsi mě teda nahrál.
Představ si, moja, onekdá zastaví před naším auto, veliký takový to GSL nebo co, zvoní na mě a na něho hledím, balík před sebou dotáhne. A co je? No, obě paní si objednala tady pneumatiky, Michelin ze slevou 50%. Co? Ano, Michelin, je to výhodná koupě. Pro boha, my jsme nikdy auto neměli. Jdu za ní, říkám, ty se zblázněla, na co? Hoši, když vás poslouchá, říkám ten třetí, my jsme se teda hledali. Představ si, moja, ta objednala 50 kondomů na dovolenou. Ty vole, já nejedu. Takový to řešíme věci v hospodě, to ženská nemůže pochopit. Nebo sedí dva a povídá, prosím tě, jak to děláš, vždycky máme vedle sebe 20 let pole. Jak to proboha dělá, že mi máš tak krásný brambor, když to kopeš? Opa, kdybys nechodil do hospody a nechlastal, tak bys věděl, že musíš o to pečovat. A to nevíš za těch 20 let, že když ty brambory jsou rteple u nás, nejlepší, když začínají kvést, vemu kosu, seseču to a to všechno slunka to do brambora jsou takový. Fakt. Pak ho potkal za čas a jde z kosu, sena. Ne, říkal z něho nedá, jsem si vzpomněl na ten tvůj, ty brambory, no, ty jsou nejlepší, tak jsem šel a poseču to. Ale měl jsem chvíli čas, tak jsem zrublej ty tvoje. Takovýto věci řešíme v hospodě. No a ta písnička, která teď bude na pultě, je právě o tom, jak my to máme, chlapi, těžký. Thank you.
Děkujeme.